myslíte, jako jestli jsem solventní díky tomu, že dělám jako obaly na nosiče, jo? To ani náhodou. Zatím nevyděláváme, no. Zatím doplácíme na ty dluhy, který máme. To by nás určitě nevyuživilo. Protože to je, tady je malej trh, to je ten hlavní problém. Vlastně se stáváme, když to přeženu, sponzorama toho projektu, což v některých případech je velice příjemný. Možná bych se tím uživit mohl, kdybych měl trošku ostřejší lokty v obchodních otázkách. Ale v každém případě uživit se tím dá. To je okrajová záležitost, co se týká obživy, a tím se nedá uživit opravdu. To jsou všechno věci, které mě zajímají a nějakým způsobem mě obohacují, třeba zpětně. Jo. Reklama na kartáčky, na zuby mě ničím neobohatí. Teďka dělám svoji desku a mám vymyšlený nějaký výtvarný koncept, že by buklet toho CDčka měl obsahovat komiks. A strašně mi se mi líbilo k tomu udělat vinyl, ale vím, že to jsou v podstatě jenom vyhozený peníze. Takže výrobní náklady 330 na kus a za 300 to prodáváme, aby jsme měli radost.